Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii, ve které se Vlasta Burian omylem ocitne na malém nádraží. Pohádku o lásce, která je mocnější než zlato. Nebo psychologické drama rodiny s adoptovaným dítětem. Přednosta stanice, Mahuljena Zlatá pana a Útěky domů. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.